Čus lidi, tady Honza. Vítám vás u speciálního videa za 50 odběratelů. Ano, máme 50 odběratelů, konečně. A bude to OpenTTD Speedrun. Budu používat CZTR grafiky a... Počkat, teďka se to seklo. A budu hrát na mapě 512x512 Terra Genesis. A tady jsou prostě nastavení. A začínám 1950. Takže já si nachystám tady stopky. A cílem je víceméně začít generovat profit. Jak to bude ne čas, ale jako rok. Takže pokud se vám to podaří dřív, tak mě to gněte. Nebo mi napište na Instagram. Takže 3, 2, 1, teď. Mapa se vytváří. Tak. Jo, pozastavování. Tady z Olomouce začnu stavět. Tak, já tady teďka stavím tramvajovou trať, protože tramvaje jsou nejlevnější. Tak. Nová vozidla podle výkonu provozních nákladů a 4 MT. Jet do Olomouce, jet do Velkého Hlavatburku. Pak profit ještě můžu generovat tak, že budu převážet věci, třeba uhlí do elektrárny. Což je něco, co právě udělám. Udělám, aby to bylo i esteticky hezké. A cílem je splatit půjčku a generovat profit. Nová vozidla. Tady elektrický vůz. Uhlí. Řadit podle přepravní kapacity. Jet do semka, jet do semka, plně naložit, vyložit vše a nenakládat. Máme 1000 korun. Ale za 4 měsíce už máme tady.
a zrychlovat se může. Důležité je datum. Nesmí se jenom zastavovat. Tak, kde si jsem slyšel, že stadiony nějak zvyšují? Jí to, počet cestujících, nevím, co je na tom pravdy, ale teďka na začátku jsou víc v centru měst, takže na tom budu kapitalizovat. Tak, další 4 MTčko z Olomouce do Kamenných Středovíků. A přestanu zrychlovat, protože Ježíši, tady je narváno. To tady dám i vlečný vůz. Ale generujeme profit, takže můžeme začít splácet. Tak, a i když to nebude potřeba, tak povedu i trať do Těšína. Smazat a pojedeš do Těšína. Teda Tesín, do Tesína. A zase negenerujeme profit. Ale 2 roky už máme dobrou síť vybalancovanou. Ještě pár měst napojit a tak. Tady. Tohle 5, 4 MT, 457 tisíc potřebuju, tak počkám, až tohle přijede. Tak pojď. A tenhle vůz pojede z... Počkat, kolik je tady? A pojede opět z Olomouce, pojede do Krištofova Klášterova. Dva roky.
možná další síť postavit. Tady tohle bude dobrý. Břeclav Písek. To se nebudu obávat a hodím tam rovnou. Tady 4 MT s vlečňákem. Opět. A ty pojedeš do Písku a do Břeclavy. Trochu hraju odvážně, ale já se už moc nebojím, protože tady tohle je extrémně výdělečné. Jsou tady dvě velká města a blízko sebe. Pak ještě Janov Dubí. Tady mezi tím naskáče 20 cestujících. Jako jediný, co to zrychlení dělá, tak je, že to zkomplikuje. Tady olomoucká síť v pořádku. Hlavat Burg, kolik tady je? 47. Jaká je tady kapacita? Dost velká. Tohle by se dalo umanagovat. Tady ten Janov musíme získat. Dubí. Tohle napojíme na Břeclavskou linku a nemáme penízky. Tak, tohle vyspeedrunuju. Aby to bylo hlavně propojené. Opět tady dám 4 MT s vlečňákem. Janov, Dubí, a tady Janov, Písek, bez zastavení, bez zastavení. To 4 MT je skvělý, protože má docela nízké náklady na údržbu a jede 50. Že bych pak šel do letadla rovnou,
Ne, letadla ne. To je trochu jako... Chce to, aby tady čekalo víc lidí. Kolik čeká v Břeclavi? 10. V Dubí zatím někdo. Teďka jsem špatně posunul okno. A 15 minut natáčíme. 53. To je zhruba doba, kdy zemřel Klement Gottwald. Upřímně si to zasloužil. Ty zatáčky to zpomalují. Možná most připojit? Mám riskovat? Ne, nebudu už riskovat. Musím to dokončit. Přepravní toky, zatím nízká hustota. Tady je to vyhuštěný nebo zahuštěný. Tady je to nepoužívané, tady je to nasycené. Musíme to víc přisytit. Most. Tady bude mít centrální síť. Tady opět 4 MT s vlečňákem. A pojede do Mostu. A pojede do Janova. Tady bude jedna taková přestupní stanice. 90 cestujících. Tak schválně. Co nám o tom říká mapa? Janov Dubí už se nasycuje. Břeclav Písek nepoužívané. To je dobré. Tady tohle taky nasycené. Uhelná linka, ta prostě existuje a generuje nám stálý výdělek. Co se děje v tom tesí? 25, Olomouc. Olomouc je taková prázdná stanice. Ale tady je to nepropojené. Tak. Tím se to zrychlí. Tak pojď. Zrychlíme hru. A ztratil se. Takže jsme opět přišli o trochu času. Ale jsme už v červnu. Tak. Tady je zase nepoužívaný spoj, ale to se za nějakou... 200 cestujících. Jo, ale 4MT to vyřeší. To je docela jako kapacitní souprava. Dokud to nebude červené, tak jsme v čilu.
Ještě 100 tisíc. Jo. Právě jsme to udělali. Září 1954. Takže pokud mě někdo překoná a bude mít výdělečnou společnost do září 1954, tak mi určitě napište na Instagram, který budete mít v popisku videa, a pošlete mi screenshot ideálně. No, tohle by bylo v tomhle videu všecko. Loučím se s váma já, Honza. Chtěl bych vám ještě jednou poděkovat za 50 odběratelů a uvidíme se u dalšího videa. Takže uvidíme se příště. Nazdar.